Ahoj, vítejte u druhého dílu Redstone návodu. A dneska se ukážeme zdvojovač signálů. Je strašně jednoduché. Prostě se postaví nějaké 3 pevné bloky. Nahoru se dají takhle 2 točky a takhle dolů. Potom takhle výstup. Dá se to takhle. A potom už jenom takhle 2 a takhle 2. Máme nás tam písmu, aby nás neobtěžovali žádné příšery. Že pokud jste si už někdy všimli, tak jsem na rovné mapě a jsem hodně nízko, takže by se nám tu spawnovali slimeové, co už nechceme. Potom tu dáme páčky. A ještě jsem zapomněl, tady dáme redstone a páčky zapneme a dveře se otevřou. Takže než je jedna, by něco otevřela. Ale musíte zapnout 2. A teď si ukážeme využití. Takže někdo by chtěl automaticky otevírat si dveře, ale bojí se, že by jim tam vlezly monstra. Takže stačí si udělat takový zámek. Takže tady si to zamknu a funguje. No a spočívá to v tom, že tu jsem to napojil na to ten obvůdek, tohle jsem napojil a tohle jsem napojil a když to vypnu, tak to není zaplé a nejdu otevřít dveře, když ho zapnu, tak přesně naopak. A proč to tak mám? Protože zase by vám mohli lozit monstra zvenku, což by taky zrovna nebylo milé, že byste se vyspali a udělal by na vás buff creeper, tak si zamknete a nefunguje to. Můžeme to klidně otestovat. Třeba na zombíkovi. Takže dáme si easy. A spawnem tu zombíka. Zapnu se kreativ. A zombík nemůže otevřít dveře. Jak můžete vidět. Takže takhle monstra k vám nemůžou jít přes domek. Takže to je vše. Takže to ještě ukážu. Takže 3 bloky, 2 točky na bokách, 1 uprostřed, doprostřed redstone a už to funguje. Funguje to tak, že když takhle tím vypnu točky vypnou tohle a to nemůže vypnout tohle. Tím, že když to teďka vypnem, tak se to rozsvítí a vypne to tohle a nefunguje to. Tak to je vše k tomu druhému redstone návodu. Takže čau.